Dobrý den, dnes tohle trochu netradiční formou budeme probírat téma pragmatiky, další lingvistickou subdisciplínu v naší řadě. Pragmatika je ale trochu specifická ve srovnání s jinými disciplínami. A když se podíváme na historii a vznik pragmatiky v kontextu vývoje lingvistických teorií a praxe, pak můžeme vymezit pragmatiku vůči tradičnějším přístupům, které často dělily zkoumání jazyka, ať už jako strukturalisté na Lang a Parol, nebo jako generativisté na kompetenci a performanci. Strukturalisté preferovali zkoumat Lang, chomskyáni zkoumat kompetenci. Čili zajímali primárně jazykový systém. Nezajímalo je ani tak to, jak se jazyk reálně používá. Povrchová struktura pro ně byla jakýmsi odrazem nějaké hloubkové struktury, která byla jejím primárním zájmem. To samozřejmě vedlo k tomu, že některé jazykové aspekty nebyly schopni popsat, protože se na ně vlastně vůbec nezaměřovaly. A jsou to aspekty, které souvisejí s tím, jak jazyk používáme v konkrétních kontextech. Problém je ten, že v případě, že budeme ignorovat povrchovou rovinu jazyka, nemůžeme se vůbec zaměřit na některé fenomény, které jsou i pro strukturu jazyka velmi relevantní. V zhruba 50. letech došlo z nečekaného směru, z filozofie, k nárůstu o zájem o to, jak se používá jazyk. A v 60. a 70. letech nastalo něco, čemu se říká pragmatický obrat. A pragmatický obrat je taková změna paradigmatu, která vedla k tomu, že lingvisté najednou přestali zkoumat nějakou čistou strukturu, která byla hloubková a uložená v myslích mluvčích, ale najednou se začali zaměřovat i na to, jak reálně jazyk používáme. A k tomu do značné míry vedly další disciplíny, které nejsou nutně lingvistické, a vliv nových interdisciplinárních studií. Zejména ze strany filozofie jazyka, případně sociologie, psychologie a antropologie. Lingvisté zjistili, že i když popisují jevy, které bychom považovali za strukturní, musíme vzít v potaz to, jak se jazyk reálně používá v konkrétních kontextech. Příkladem je třeba popis informační struktury nebo česky řečeno aktuálního členění, které vyjadřuje to, jak strukturujeme informace ve větě a v diskurzu. To, jak se rozhodneme předávat informace druhým mluvčím, ovlivňuje tu výslednou strukturu věty a zároveň to je motivováno zcela nestrukturními rysy. Je to motivováno tím, jak se nějaké události odehrávaly, případně jak je chceme někomu sdělit. Čili, co je tu pragmatika? Je asi nejjednodušší odpovědět na tuhle otázku, takže pragmatika je lingvistická disciplína, která zkoumá použití jazyka v konkrétním kontextu, případně je to disciplína, která zkoumá to, co jazykem děláme. A co se nejdůležitějších témat pragmatiky týče, nebo spíš těch témat, které dnes budeme probírat, jsou to mluvní akty, které reagují na to, že některými promluvami nejenom něco říkáme, ale taky něco děláme, nějakým způsobem měníme stav světa. A potom se budeme věnovat konverzačním maximám a kooperativnímu principu, které slouží k tomu, že zajišťují efektivnost naší komunikace, to, že si rozumíme a to, že mluvíme vhodným způsobem. A na závěr, jako naše poslední téma, budeme hovořit o zdvořilosti, která souvisí víc s udržováním a konstrukcí sociálních vztahů.